Vážení přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 6. kapitole, kterou jsme zasvětili posloupnostem a řadám. 9. odstavec této kapitoly se věnuje řadám a v prvním pododstavci 9. odstavce se budeme zabývat vlastnostmi řad. Příklad první. Určíme součet geometrické řady s prvním členem A1 a kvocientem Q. Takže suma n od 1 do nekonečna A1 krát Q na n minus první. Jde vlastně o důkaz věty o součtu geometrické řady. Členy geometrické řady tvoří geometrickou posloupnost s prvním členem A1 a kvocientem Q. Tudíž pro posloupnost Sn částečných součtů řady suma n od 1 do nekonečna A1 krát Q na n minus první platí. Pro každé kladné přirozené číslo n je Sn rovno A1 krát n, jestliže Q se rovná 1, a A1 krát zlomek, je přitatel je 1 minus Q na n, to vyjmenovatel 1 minus Q, jestliže Q je různé od 1. Proto suma n od 1 do nekonečná A1 krát Q na n minus první se rovná limitě pro n jdoucí k nekonečnu Sn, a to je limita pro n jdoucí k nekonečnu z A1 krát n, jestliže Q se rovná 1, A1 krát 1 minus Q na n, to celé lomeno 1 minus Q, jestliže Q je různé od 1. Takže pokud si to rozebereme, dostáváme, že suma A1 krát Q na n minus první. Jestliže A1 se rovná 0 a Q je jakékoliv, tak suma n od 1 do nekonečna A1 krát Q na n minus první se rovná 0. Jestliže Q se rovná 1 a A1 je kladné, tak ta limita se rovná nekonečno. To je část toho prvního případu. Jestliže A1 je záporná ne, a Q se rovná 1, tak je to minus nekonečno, to je taky jeden případ z druhé části. No a teď, pokud A1 je různé od nuly a Q patří do otevřeného intervalu minus 1, 1, tak limita pro n jdoucí k nekonečnu Q na n se rovná 0 a dostane, že to A1 krát 1 lomeno 1 minus Q, tedy A1 lomeno 1 minus Q. V tom je zahrnuto i také A1 rovno 0, to je už v předchozím případu, takže to nemusíme specifikovat. Pokud Q je větší než 1, tak limita pro n jdoucí k nekonečnu Q na n se rovná nekonečnu, takže 1 minus Q na n lomeno 1 minus Q. Citatel jde k minus nekonečnu, jmenovatel je záporný, podíl minus nekonečna záporného čísla je plus nekonečno. Takže v tomto případě závisí na znamení A1, jestliže A1 je větší než 0, je ten součet plus nekonečno, jestliže A1 je menší než ne, součet minus nekonečno. No a pokud A1 je různé od nuly a Q je menší nebo rovno minus 1, tak limita pro n jdoucí k nekonečnu z Q neexistuje, takže neexistuje ani součet nekonečné řady suma n od 1 do nekonečna A1 krát Q na n minus první. Příklad druhý. Vypočteme součet řady. Suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno n krát závorka n plus 1, to se rovná 1 lomeno 1 krát 2 plus 1 lomeno 2 krát 3 plus 1 lomeno 3 krát 4 plus 1 lomeno 4 krát 5 plus a tak dále plus 1 lomeno n krát závorka n plus 1 plus a tak dále. Vytvoříme posloupnost Sn částečných součtů této řady. Pro kladné přirozené číslo n je Sn rovno A1 plus A2 plus a tak dále plus An, to se rovná 1 lomeno 1 krát 2 plus 1 lomeno 2 krát 3 plus 1 lomeno 3 krát 4 plus 1 lomeno 4 krát 5 plus a tak dále plus 1 lomeno n krát a v závorce n plus 1. Dále pro všechna kladná přirozená čísla k platí 1 lomeno k krát závorka k plus 1 se rovná 1 lomeno k minus 1 lomeno k plus 1. Tedy pro každé kladné přirozené číslo n je Sn rovno
1/1×2 plus 1/2×3 plus 1/3×4 plus 1/4×5 plus a tak dále plus 1/(n)(n+1). To se rovná, pokud použijeme předchozí vztah, 1/(1 - 1/2) plus 1/(-1/3). Jo, takže jsme rozložili 1/(1×2 a 1/(2×3). 1/3 - 1/4, to je rozložení 1/3×4, pak 1/4×5 se dá rozložit jako 1/4 - 1/5. Tak můžeme pokračovat dál, až se dostaneme k 1/(n)(n+1), a to můžeme rozložit jako 1/(n) - 1/(n+1). Teď dostáváme 1/(1) - 1/2 plus 1/(-1/3) plus 1/3 - 1/4 plus 1/4 a tak dále plus 1/(n) - 1/(n+1). 1/(1) - 1 - 1/2 plus 1/(1) - 0, minus 1/3 plus 1/3 - 0, minus 1/4 plus 1/4 - 0 a tak můžeme pokračovat dál, až se dostane k minus 1/(n) plus 1/(n), to je zase 0. Takže dostáváme, že to je 1, minus 0, minus 0, minus a tak dále, minus 0, minus 1/(n+1). A to se rovná 1 - 1/(n+1). Tedy podle definice suma n od 1 do nekonečna 1/(n)(n+1) se rovná limita pro n jdoucí k nekonečnu Sn. To se limit rovná limitě pro n jdoucí k nekonečnu (1 - 1/(n+1). To je 1 - 1/(n), což je 1 - 0 a to je 1. Tedy řada suma n od 1 do nekonečna 1/(n)(n+1) je konvergentní a konverguje k 1. Příklad třetí. Určíme součet harmonické řady, to je řady suma n od 1 do nekonečna 1/(n), což je 1 + 1/(1) + 1/3) + 1/4) + 1/5 plus a tak dále plus 1/(n) plus a tak dále. Vytvoříme posloupnost Sn částečných součtů této řady. Pro kladné přirozené číslo n je Sn rovno 1 + 1/(1) + 1/3) plus a tak dále plus 1/(n). Také Sn plus 1 se rovná 1 + 1/(1) + 1/3) plus a tak dále plus 1/(n) plus 1/(n+1), což je Sn plus 1/(n+1). 1/(n+1) je kladné reálné číslo, takže Sn plus 1/(n+1) je větší než Sn. To znamená, posloupnost Sn je rostoucí, tudíž i neklesající. Podle věty o limitě monotónní posloupnosti existuje buď limita Sn, buď je tato limita vlastní reálné číslo, nebo tato limita je nekonečno. Stačí z této posloupnosti vybrat vybranou posloupnost a určitý limitu. Pokud bude vlastní reálné číslo, je to limita posloupnosti Sn. Pokud bude nekonečné, je to také limita posloupnosti Sn. Z posloupnosti Sn vyjmenujeme posloupnost Bn takovou, že pro každé kladné přirozené číslo n je Bn rovno s s indexem 2 na n. Pro každé kladné přirozené číslo k je b s indexem k plus 1 minus b s indexem k rovno 1/(2)k plus 1 plus zlomek 3, to je jednička, vyjmenovaná tedy je 2/(k) plus 2 plus a tak dále plus 1 je v čitateli a vyjmenovatel je 2/(k) plus 2/(k). Pokud to upravíme tak, že dáme ve všech zlomcích jmenovatel 2/(k), tak se to, může zmenšit, že z čítancu je 2/(k). Takže to je 2/(k) krát zlomek 1/(2)k plus 2/(k). 2/(k) plus 2/(k) je 2/(k) plus 1, takže dostáváme zlomek 2/(2)/2/(k) plus 1. 2/(k) plus 1 je 2/(k) krát 2. 2/(k) zkrátíme a dostáváme, že tento výraz je 1/2. Tedy b s indexem k plus 1 minus b s indexem k
vždy větší nebo rovno jedné polovině. Pro kladné přirozené číslo n platí, že bn se rovná b1 plus b2 minus b1 plus b3 minus b2 plus a tak dále plus bn minus b s indexem n minus 1, což se je větší nebo rovno. B1 plus n minus 1 lomeno 2, ale b1 je 1 plus 1 polovina. N minus 1 lomeno 2 je n lomeno 2 minus 1 polovina, takže to je 1 plus 1 polovina plus n lomeno 2 minus 1 polovina, takže dostávám, že to je 1 plus n lomeno 2, protože limita pro n jdoucí k nekonečnu 1 plus n lomeno 2 se rovná nekonečnu, dostáváme podle důsledku věty o limitě sehrané posloupnosti, že limita pro n jdoucí k nekonečnu bn se rovná nekonečnu. Tedy nemůže být limita pro n jdoucí k nekonečnu s Sn vlastní reálné číslo, proto suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno n se rovná limitě pro n jdoucí k nekonečnu s Sn a to je nekonečno. Tedy harmonická řada diverguje k nekonečnu. Tady pokud se podíváme na tuto řadu, tak sčítanci se postupně zmenšují. Ale zřejmě se nezmenšují tak výrazně, aby součet této řady byl vlastním reálným číslem. A si uvedeme nutnou podmínku konvergence řady, to je taková poměrně důležitá věta. Jestliže suma n od 1 do nekonečna a n je konvergentní řada, potom existuje limita pro n jdoucí k nekonečnu a n a rovná se 0. Uvedeme si poznámku. Užitím pravidla kontrapozice lze nutnou podmínku konvergence řady přeformulovat. Jestliže existuje limita pro n jdoucí k nekonečnu a n je různá od nuly, nebo limita pro n jdoucí k nekonečnu a n neexistuje, potom řada suma a n není konvergentní. To je buď suma n od 1 do nekonečna a n je divergentní, nebo suma n od 1 do nekonečna a n je oscilující. Poznámka druhá. Nutná podmínka konvergence má tvar implikace, nikoli ekvivalence. To znamená, existují řady suma n od 1 do nekonečna a n, které nejsou konvergentní, ale limita pro n jdoucí k nekonečnu a n se rovná 0. Příkladem takové řady je harmonická řada, že například pro harmonickou řadu suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno n určitě platí. Suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno n se rovná nekonečno, to je harmonická řada diverguje k nekonečnu, ale limita pro n jdoucí k nekonečnu 1 lomeno n, to je 1 lomeno nekonečno, musí být 0. Teď si uvedeme důkaz nutné podmínky konvergence. Předpokládáme, že řada suma n od 1 do nekonečna a n je konvergentní. Když existuje reálné číslo s takové, že suma n od 1 do nekonečna a n rovná se s, to jest limita pro n jdoucí k nekonečnu s sn rovná se s, kde sn je posloupnost částečných součtů této řady. Platí s indexem n plus 1 se rovná a1 plus a2 plus a tak dále plus an plus a s indexem n plus 1, což můžeme vyjádřit jako sn plus a s indexem n plus 1. Tedy a s indexem n plus 1 se rovná s indexem n plus 1 minus s s indexem n. Proto limita pro n jdoucí k nekonečnu a s indexem n plus 1 se rovná limitě pro n jdoucí k nekonečnu z rozdílu s indexem n plus 1 minus s indexem n, což je limita pro n jdoucí k nekonečnu s s indexem n plus 1 minus limita pro n jdoucí k nekonečnu s sn. Sn plus 1 je vybraná posloupnost sn, takže mají stejnou limitu, takže to je s minus s, to jsou vlastní, s je vlastně reálné číslo, takže to se musí rovnat 0. Tudíž existuje i limita pro n jdoucí k nekonečnu s an a také se rovná 0. Jo, takže když limita pro n jdoucí k nekonečnu a s indexem n plus 1 se rovná 0, pak existuje i limita pro n jdoucí k nekonečnu s an a musí se také rovnat 0. Je to vlastně použití věty o limitě zbytku posloupnosti. Příklad čtvrtý. Užitím nutné podmínky konvergence rozhodneme od konvergence řad. Za a.
suma n od 1 do nekonečna n krát závorka minus by na n to. Za b suma n od 1 do nekonečna ze zlomku v čítatře je 2n minus 3, vejmen matry 5n plus 1. A zase suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno n na druhou. Určíme limitu pro n jdoucí k nekonečnou n krát minus 2 na n to. Tato limita neexistuje, protože lze vybrat posloupnost sudých členů a posloupnost lichých členů, které mají různé limity. Jedna má limitu plus nekonečno, druhá má limitu minus nekonečno. Tudíž řada suma n krát minus 2 na n to není konvergent. Určíme za B, určíme limitu pro n jdoucí k nekonečnu 2n minus 3 lomeno 5n plus 1. Ta se rovná dvěma pětinám, protože jde o podíl dvou polynomů prvního stupně a limita je rovna podílu koeficientu u nejvyšších mocin n. V našem případě jsou to dvě pětiny, to je různé od nuly. Tudíž podle nutné podmínky konvergence řada suma n od 1 do nekonečna 2n minus 3, to celé lomeno 5n plus 1, není konvergentní. A zase určíme limitu pro n jdoucí k nekonečnu 1 lomeno n na druhou. Ta je rovna nule. Podle nutné podmínky konvergence nelze rozhodnout o konvergenci této řady. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.